Dnes uvidíte internetové rezervace na úřadu v Litoměřicích. Jak je to s přihlášením studní, nám poradí na radnici. Město navštívila spisovatelka a scénáristka Markéta Zinerová. Základní škola Ostrovní oceňovala své žáky. Husovo náměstí zaplnili děti. Vítejte u sledování prvních zpráv kabelové televize Štětí od firmy Auris SRO. Budeme vám přinášet rozmanité informace z našeho města a jeho okolí, z radnice, ale i informace, které zasahují do vašeho života obecně. Na úřadech bez čekání to je určitě sen každého z nás. Moderní technika nám k tomu může pomoci. Vyzkoušeli jsme za vás systém elektronické rezervace na městském úřadu v Litoměřicích. Blíží se doba dovolených. S hrůzou zjistíme, že platnost našeho pasu brzy vyprší nebo dokonce již propadlí. Nezbývá nic jiného, než si vzít na celé dopoledne volno, protože předem tušíme, že nás na úřadě čeká fronta. Této nelibé situaci začínají některé instituce předcházet. Pojďte s námi na internet. Otevřeme stránky města Litoměřic www.litomerice.cz. Zde klikneme na městský úřad, sjedeme na objednávkový systém a zvolíme online registraci. Otevře se nám nabídka tlačítek, ze které vybereme cestovní doklady žádost. Objeví se kalendář s termíny. Zelená barva označuje možnost rezervace. Po otevření určitého dnu zbývá jen obsadit vyhovující hodinu. Vyplníme potřebná osobní data a uložíme. Obdržený PIN si poznamenáme. Tento kód se na úřadu v Litoměřicích zadává do vstupního zařízení. Stroj vás nechá doslova předběhnout všechny čekající žadatele, jež tuto službu nevyužili. Vidíte, že stačí několik málo kliknutí a rezervace je hotová. Od měsíce dubna začal fungovat na našem úřadu objednávkový systém, který se skládá z toho, že především v úřední dny se může klient, který je zvláště z těch vzdálenějších částí našeho správního obvodu, přes internet použít objednání, aby měl jistotu, že v určitou dobu, v určitý den přijde na řadu. Prozatím jsme zaznamenali mírný nárůst těch objednání, ačkoliv je to poměrně již delší dobu, je to vlastně přes měsíc v provozu a dávalo se to do deníku Litoměřická, takže doufám, že občané začnou tuto službu v hojném počtu využívat. Samozřejmě dá se to použít pouze na úřední dny pondělí, středu, ačkoliv vlastně pro klienty jsme tady každý den, ale zvolili se tyto dva takzvané úřední dny záměrně s tím, že vlastně ten klient má tu dobu prodlouženou do těch 17 hodin a vlastně může toho využít až vlastně do té konce té pracovní doby, protože se domníváme, že pokud jede z těch vzdálenějších částí, tak by to ne úplně bylo využito, protože ta pracovní doba těch občanů je poměrně podobná té naší, takže by to nebylo asi v takovém hojném počtu využíváno. V tom objednávkovém systému je výhoda, že pokud klient tam zadá i nepovinné údaje, což je teda buď mailová adresa nebo telefonní číslo, tak my můžeme toho klienta, pokud systém nefunguje, můžeme ho vlastně včas varovat před tím, aby sem třeba tu další cestu, dejme tomu ze Štětska, podnikl a věděl dopředu teda, že systém nepůjde, protože většinou se i na těch obrazovkách z ministerstva vnitra objeví zpráva, že třeba to nepůjde minimálně hodinu. Takže pokud klienti tuto službu budou využívat, tak musím říct, že bych, já osobně bych doporučovala vyplnit i ty nepovinné údaje, abychom je mohli kontaktovat. Pokud zjistíte, že nám termín nevyhovuje, můžeme ho stornovat. Z hlavní stránky rezervace zvolíme zrušit objednání a po zadání PINu se hodina uvolní pro ostatní občany. Tuto moderní a užitečnou službu můžeme všem vřele doporučit. Používáte studnu nebo ji právě budujete?
platí pro vás takzvaný vodní zákon. Ten prochází neustále změnami. Co se ale nemění je, že platné povolení musí mít každý, kdo odebírá podzemní nebo povrchovou vodu u rodinného domu, na chatě či jiném objektu, nebo ten, kdo vypouští odpadní vodu. Odebíráte vodu ze studny pro domácnost? A jste si jisti, že ve vašem povolení se nachází text, že voda ze studny je určena pouze pro domácnost? Pak se vás následující informace netýká. Spozornit by však měli podnikatelé, kteří užívají vodu ze studny vykopané před rokem 2002. Pro ně platí termín 1. červenec 2007 pro prodloužení povolení odběru vody, protože platnost tohoto povolení jim končí 1. ledna 2008. Zákon o nakládání s vodami je obšírný a není možno popisovat jednotlivé případy. Chtěl bych občany informovat, že problematika studní je v médiích trošku nafouklá. Je třeba samozřejmě studny mít řádně povoleny, včetně odběru podzemních vod z těch studní. Toto se netýká občanů, kteří mají studnu vybudovanou před rokem 1955. Ty se počítají jako historické studny, jako povolené. Studny, které jsou vybudovány po roce 1955, tak musí mít řádné povolení k odběru a i co se týče stavebního povolení, tak musí být taky řádně povoleny. Čili je potřeba se podívat do papírů, jestli tyto studny mají v pořádku. V případě, že ne, tak samozřejmě třeba dostavit se k nám na úřad a individuálně budeme s každým toto projednávat. Samozřejmě lidi, kteří mají studnu řádně povolenou a doloží rozhodnutí o povolení k odběru, tak je třeba se podívat, protože v tom rozhodnutí se píše, na jakou dobu se ten odběr povoluje, čili jestli náhodou ta doba už není uplynutá, v tom případě by se muselo požádat o prodloužení lhůty nebo o povolení prodloužení lhůty k odběru, anebo požádat o úplně nové povolení k odběru. Papíry myslím, že nepotřebuju, protože podle svědectví sousedky, která tady bydlí přes 50 let, říká, že ta studna zřejmě je od 49. nebo 1940 roku. Tak, tato studna je stará asi 10 let, máme stavební povolení, museli jsme udělat i kolaudaci na ní, takže k stavební všechny ty papíry jsou v pořádku k tomu daný, protože jinak by nám ji neskolaudovali a nesměli bychom ji vůbec používat. Kanceláře odboru výstavby a životního prostředí se nacházejí ve druhém patře budovy Městského úřadu ve Štětí. Tam vám rádi poradí. Nedoporučuje se odkládat tuto záležitost, jinak neplnění zákona přináší hrozbu odstranění studny a hrozí pokuta až 50 000 korun. Kdo by neznal seriály My všichni školou povinní, Tajemství proutěného košíku nebo Snowboardáky? Na těchto dílech se podílel host Městské knihovny ve Štětí, kterým byla prozaička, scénáristka a autorka literatury pro děti a mládež, paní Markéta Zinerová. Městské kino ve Štětí v úterý 15. května praskalo ve švech. Děti prvního stupně místních základních škol měly možnost se setkat osobně s velice příjemnou spisovatelkou paní Markétou Zinerovou. Nepřijela sama, doprovázela její dcera Petra Jelenová, malířka a ilustrátorka dětských knih. Obě umělkyně se dětem nejprve připomněly pohádkami Za humny je drak, O štěstí a kráse nebo Elixír a halíbela. Poté paní Zinerová vyprávěla o tom, jak vzniká kniha, od myšlenky, vlastního textu, přes typografa, tiskárnu, šičku, až po základní údaje a názvy té určité knihy. Její dcera procházela mezi dětmi a vše názorně ukazovala. Zajímavé bylo vysvětlení, jak se kočka Linda vtoulala do knížky. Děti jsou hravé a tak pro ně obě dámy přichystaly hru o vymýšlení věd do knihy. Větu, které je hasič, teplá tě opice. Opice spadla a... Kočka máme. Spadla, ano. Teď ještě hasič a tepláky. Na hasičovi tepláky. No to je skvělý, na hasičovi tepláky. A nechtěla s ním dolů a hasič si říká, teď jsem přišel z práce, odpočnu si. Opice mi sedí na teplákách, co já si počnu? Co já si počnu? Tak šel radši do vany a vykoupal se,
Zatleskáme Petrovičce. Děkujeme, předmětce, to bylo krásné. Nezapomnělo se ani na všetečné otázky přítomních a velkou autogramiádu. Knížka je podstatně složitější útvar, než se na první pohled zdá. Když se knížka dobře čte, tak patrně to je výsledkem velice namáhavé práce a spisovateli se těžko píše. A když se špatně čte čtenáři, tak si s ní spisovatel patrně moc nehrál a nešel do hloubek. Pro mě je úplně nejdůležitější představa, že příběh je nositelem myšlenek. A musím mít velmi hluboký důvod, proč tu onu knihu, příběh, televizní film, film napíšu. Období, kdy jsem byla na dráze, říkám, že jsou to moje univerzity. Tak jako Gorky kdysi si prošel drsnou fázi života, která ho naučila poznat sebe sama, tak já za ten dar, kdy jsem sama sebe mohla poznat a poznat úplně fantastické lidi, za to děkuji pobytu na dráze. Protože později jsem se pohybovala už trošku v jiné sféře, dalo by se říct ve sféře intelektuálnější nebo taky pseudointelektuálnější, ale vždycky s vděkem jsem se obracela v duchu k lidem, kteří pro mě byli velmi ryzí, nepředstírali nic, nepotřebovali to, nebyli tak ustrojeni. Cítila jsem tam velkou solidaritu a bylo mi mezi nimi strašně dobře. A použila jste nějaký příběh? Já jsem napsala televizní film, který se jmenoval Ustláno na čekankách, je to už dost dlouho, co běžel. A tam jsem s poděkováním těm, které jsem znala, skutečně používala i autentické věci. Když jsem na dráhu nastoupila, bylo mi asi 19 let, byla zima, já byla taková hodně nedovoblečená, v takovém lehkém hopsafráčku. A moje takzvaná starší průvočí, protože já jsem byla nejdřív záškolačka, potom mladšínka, mladší průvočí, tak hned na poprvé rozstřihla svou 4metrovou šálu a řekla, holka, zabal se, ať ti není zima. A vlak vedoucí, když zjistil, že jsem neměla peníze a brala jsem si suchý chleba a cibuli do práce, tak příště přišel s kastrůlkem, nádherné kastrůlky železničářů. A tam byly dva řízky, dvě velké porce brambor, dvě lžíce a říkal, holka, dlabej. A dneška na to vzpomínám s dojetím. To ve mně pořád je pocta k těm lidem, kteří mě ovšem i naučili skutečnému vztahu k práci a k posedlosti. A v té někdy pseudointelektuální společnosti jsem se třeba setkávala i s opakem, že postavení, v jakém někdo byl, třeba sloužilo k tomu, jak se práci vyhnout. Na dráze to není možné. Markéta Zinnerová oslaví v červnu významné narozeniny. Přejeme jí k nim mnoho tvůrčích sil, hodně zdraví a štěstí. Na své žáky se může pyšnit základní škola v Ostrovní ulici ve Štětí. Premiantů si škola velmi považuje, to dal najevo pan ředitel i pozvaným rodičům. Při příležitosti Dne dětí proběhla na základní škole v Ostrovní ulici ve Štětí zvláštní událost, při které se sešli vybraní žáci, jejich rodiče, spolu s vedením školy. Místní zborovna se pro tuto chvíli proměnila v slavnostní síň. Ředitel, pan magistr Václav Hladík, předal ceny těm žákům, kteří se nejvíce zasloužili o dobré jméno školy na olympiádách, soutěžích, sportovních akcích a umístili se výborně v místních, okresních, krajských a dokonce i celostátních kolech. A kdo jsou ti opravdu nejúspěšnější? Lucie Vrabcová, Klára Novotná, Denisa Kurešová obsadili všechna medailová místa za znalosti v poznávání rostlin. Marek Šťástka je vynikající v biologii spolu s Klárou Silagiovou, Janou Kubešovou a Dominikou Kacafírkovou,
která je navíc úspěšná i v aerobiku. Mezi nejlepší mladé zdravotníky patří Adam Jahoda, Markéta Palicová, Markéta Kádová, Martina Kindermanová a Linda Caoty. Vynikajícím sportovcem školy je Jan Kober. Počítačovou grafiku nejlépe zvládají Martina Rybová a Petra Žvachtová. Tak, tohle je naše učebna přírodopisu, kde se připravujeme na běžné hodiny, ale i na soutěže, které teda děláme už hezkou řádku let. Děvčata, která se pravidelně zúčastní soutěží, taky znám od 4. třídy, asi od jejich 10 let. Zapojili se velice hezky s námi a musím říct, že jsou to vlastně nejúspěšnější děti, které jsem kdy měla, protože v podstatě od začátku, když jsme spolu začali pracovat, tak vlastně nemají konkurenci. Sami by vám museli říct, v čem to je, jestli je to baví, nebo jakým způsobem, ale možnosti tady mají a mohou se skutečně připravovat kdykoliv a jsem jenom velmi ráda, že mají takovéhle úspěchy. Klárka, to je obrovský talent a musím říct, že teda, co tu je, tak takové úspěchy, jak v krajských kolech, tak v okresních jsme ještě neměli. No a samozřejmě Linda s Martinou, ty jsou naprosto všestranné a protože mají šanci ještě jeden rok, tak určitě Klárku budou následovat takovýchhle úspěších. V určitých soutěžích neexistují celostátní kola, přesto děti soutěží dál. Vlastně existuje 14-denní soustředění na středisku Běstvina, kam jezdí jak kategorie C-čko, B-čko a A-čko. Tam 14 dní vlastně máme přednášky, kam jezdí učitelé z Karlovy univerzity a ze všech univerzit vlastně z toho. Jsme tam vlastně společně i s chemickou olympiádou, které se pak na konci dělají různá poznávačka v roce, kdo tam byl nejlepší z té kategorie. A byla jsi nejlepší už? Ne, byla jsem 7. Ale i to je úspěch, že? No, tak asi jo. Takže já soutěžím v anglickém jazyce, v českém jazyce, biologii a v tom Červeném kříži, což je vlastně taky biologie. Loni jsem díky postupu ze zeměpisné olympiády do krajského kola, poté postoupila do republikového, což bylo vlastně jiná soutěž Eurorebus, takže jsem tuto soutěž již loni zažila a letos jsem se rozhodla, že se přihlásím i jako přímo do této soutěže. Poděkování pana ředitele patřilo i rodičům za výchovu svých šikovných ratolestí a rovněž i pedagogům, zejména paní učitelce magistře Libuši Cvalingové, inženýrce Olze Haškovcové a magistře Miloslavě Cibochové, které svou svědomitou prací a stálou přípravou žáků na soutěže dovedly děti k tak velikým úspěchům. Mezinárodní den dětí se slaví 1. června po celém světě. Ani Štětí nezůstalo pozadu. Zašli jsme se podívat mezi děti na Husovo náměstí. Dům dětí a mládeže ve spolupráci s kulturním střediskem pořádá každým rokem pro děti dětský den. Zeptali jsme se paní ředitelky, paní Vopelákové, co si letos připravili pro děti. Tak my jsme letos ten dětský den pojali trochu netradičně. Pozvali jsme vlastně sem na Husovo náměstí atrakce, takže jsou to nafukovací hrady, moucha, bazének s kuličkami pro ty nejmenší a potom i pro ty soutěživé děti jsou to připravené i nějaké soutěže od Domu dětí a mládeže. Jinak na úvod jsme pozvali divadýlko, dětský den, Blechy ven a na závěr je zase kino Pohádka spláchnutej. Držka tá Jarka, držka, držka, držka tá, co má ráda rajča, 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 rajča tá, držka tá Jarka, držka, držka, držka tá, co má ráda rajča, rajča tá. Ale je to kapela Roxette.
Dnešní den navštívili i členové Diagnostického ústavu sociální péče Čížkovice. Mohl byste nám říct, jaké výrobky dnes představujete? Tady to je jenom část našich výrobků, které vyrábí naši uživatelé. Je to v rámci pracovní terapie. Používáme jak pedik, tak hlínu, buď normální nebo litou technologii. A víc vám řekne tady Růženka, která je vyloženě nejlepší praktička naší. Já se jmenuji Růženka Řebenová. Děláme výrobky z hlíny, které se vyrábějí. Dělají se z takových výrobků, z papírku obkreslení, vytiskne se to, obtáhne se to s takovou jehličkou, prosím, a pak se to dává na, aby to bylo uschnutí na zítra, a pak se to dává do pece. Tam se to v peci udělá, aby to bylo v růžový, pak se to, až to bude hotový, tak se to vyndá a trošku se to obrousí a dává se to na výrobky, na prodej. A ty peníze, co si vyděláme, tak to jde dál na všechny, na takový pracovní. Prosím. Ať je štětí. Ať je štětí. Ať je u děti. Ať je u děti. Máš to tady? Opatrně, kde spadneš? Čau, jak se jmenuješ? Květo. Květo, co si vybereš tady u nás? Já tak rád rozdávám takhle dětem dárky a lidem. Co si vybereš? Co tady vidíš? Podívej se, tady točí do televize zrovna. Podívej, budeš v televizi. No a řekni, co si vybereš? To lehátko. Tak si vem lehátko, je tvoje. Tak ahoj, jaké to bylo? No, dobrý. A měl jsi strach? Ne. Vůbec jsi se nebál? Ne. A šel bys na to ještě jednou? No, šel. A ještě nám řekni, jak se jmenuješ? František Tydrych. Tak jsi právě absolvoval výcvik kosmonautů, jaké to bylo? Hrozný, úplně špatně mi bylo. Už jako ze začátku to bylo dobrý, ale pak se to se mnou rozdělo a hrozný to bylo. Takže letošními sponzory jsou Mondy Packaging, Mondy Coating, Viamont, Mondy odborová organizace, Norske Skok a Norske Skok odborová organizace, a tímto chci všem sponzorům za vlastně to dnešní odpoledne poděkovat. Škoda jen, že příjemné odpoledne přerušil vydatný déšť. Dětem to ale vůbec nevadilo. Holčičky a kluci se přemístili do místního kina, kde na ně čekal ještě film Spláchnutý. Dnešní zprávy končí. Jsme rádi, že vám budeme moci přinášet nové vysílání pravidelně, a to každé úterý. Pouze boci připsali fotbalisté SK Roudnice do tabulky krajského přeboru. Na domácím hřišti totiž remízovali se zachraňujícími se Domoušicemi 1-1. Hosté, kteří na jaře v Roudnici už jednou nastoupili, nepřijeli s defenzivní taktikou, hráli naopak s domácími otevřenou partii. V 53. minutě posoudil rozhodčí Davignon zákrok Adelta na Hodase jako nedovolený a sám postižený z penalty dostal svůj tým do vedení. Na 1-1 vyrovnal v 68. minutě Brožík, který dělovkou prostředil hostujícího gólmana.
S domácím bodem asi nemůžete být spokojen. Určitě ne, my jsme viděli, že to utkání bude velice náročný, těžký, navíc to počasí a domoušit si mi vlastně o všechno hrajou o udržení soutěže, takže my jsme navíc ten náš oslabený kádr je takový spíš se skládním na tím výkonem, co vlastně, že jsme ten bod udolovali, ale určitě s tím bodem jsem spokojený. Zdálo se, že ani hosté nehrají tak nějak naplno, hráli si v podstatě plážový fotbal, přesně, vy jste se přizpůsobili, přesně, byl to pouťák. Přesně tak, musím jenom souhlasit, prostě bylo to bez nějakého nasazení, prostě bez nějaký, že by to betonovali, ne, hráli otevřený fotbal, to by spíš našim útočníkům mělo vyhovovat, má to vyselýho brikovýho hráče Kalu, ale pokud nedá takovýhle šance, tak se děje těžko, když by dal góla v začátku toho 30. minutě toho utkání, vedete 1-0 a dostane se manžel do psychické pohody a zase by ten zápas vypadal jinak, ale bohužel to skončilo tak, jak to skončilo. A kde jsou ti hráči? Jako já vím, že na lavičce jste měli v podstatě jenom dva na střídání. Na střídání byly pouze dva, navíc musel hrát Michal Lubáček, který nemá natrénováno, bylo to na něm vidět, je to špatný, prostě jsou hráči zraněný, jak už jsme prostě řešili v tisku, máme velkou marotku a když pozvete hráče, například Vecka, který vám řekne, že přijde, potom vám pošle SMS, že má horečku, se hrozně špatně řeší a navíc se říkám, dneska bylo potřeba střídat minimálně tři hráče, vzhledem k tomu počasí, vzhledem k tý průběhu hry, určitě bylo těch hráčů na vystřídání více a děkuji těm divákům, těm 260, co tady byli, prostě nás přišli podpořit a doufám, že nás i do toho posledního zápasu přijdou podpořit. A v Roudnici jste už podruhé, hráli jste tady hned na začátku tuším s Litoměřicemi na Umělce, remíza a dnes podruhé remíza, spokojenost s tou první nebo spíš s tou druhou, s Roudnicí? Já si myslím, že spokojenost je s tou druhou, protože tady ten zápas si myslím, že z našeho hlediska se povedl. Měli jsme docela dobrý ten první poločas, vytvořili jsme si tam nějaký tlak, plynuli z toho gólové situace, které jsme tady nedokázali využít, ale myslím si, že tu první půlku jsme se hráli dobře. Druhá půlka už to bylo takový, přetahovalo se to, každý to chtěl zvrátit. Potom ten vyrovnávací gól padnul, trošku naše chyba, odevřela se tam obrana, prošel to obranou, střelil vyrovnávací gól a viděli jste sami, že dokonce byl odevřený jak na jedné straně, na druhé straně. Byly šance, já jsem s Plichtou, nebo s remizou, tedy s remizou jsem spokojený, protože si myslím, že ten zápas tomu celé napovídal. Ani jedno mužstvo nemělo těch šancí nebo toho gólu natolik, aby střelil ten rozhodující druhý gól na to vítězství. Myslím si, že ta remiza tomu odpovídá. Já jsem spokojený za tady ten zápas. Ta Umělka, když jsme tady hráli s těma Litoměřicama, já bych řekl, že prostě ta Umělá tráva, tam je to trošku jinýma rozměrama, takže tam to poznamenalo spíš tu hru, ty jiný rozměry toho hřiště. Tady dobrá hra od našich. Já jsem spokojený tady. Mě překvapilo, že jste přece jenom tým, který je namočen v těch sestupových vodách, ale hráli jste otevřený fotbal. Nepřijeli jste bránit? Ne, nepřijeli jsme bránit, já jsem vysloveně hrál dost riskantní hru, protože jsem základ postavil tak, že jsem měl tři obránce, pět záložníků a dva útočníky, z toho ty dva záložníci měli podporovat útok a zase dva krajní pomáhat při přechodu hráčů Roudnice do útoku, tak obraně. Což se podařilo, myslím si, že tady v tom vedru bylo i docela dobrý nasazení, mělo to docela dobrou úroveň, ten fotbal. Já jako říkám, s remízou jsem spokojený. V dalším kole se Roudnice představí na hřišti Proboštova, pak hostí Střekov a končí mistrovskou soutěž v Brozanech. V sobotu 26. května se v městském parku v Roudnici nad Labem uskutečnil další ročník mega dětského dne. Své síly si děti mohly poměřit celkem ve 30 zábavných disciplínách, ve kterých si ověřovali nejen svoji zručnost a přesnost, ale i rychlost. Na začátku akce každé dítě dostalo startovací listinu. Po absolvování disciplín děti listiny odevzdali a za ně obdrželi drobné dárky, jako třeba kšilty, pláštěnky, píšťalky a podobně. Ceny zakoupilo město Roudnice nad Labem. Pod jehož záštitou se akce konala. Během dne hrála návštěvníkům skupina Neon Band. Vystoupil zde kouzelník a velkým lákadlem bylo vystoupení zpěvačky Heidi Janků. Z těch atrakcí tak hasiči tady mají stříkání na plechovky, děti si můžou prohlédnout hasičské auto, skauti, ty mají velmi takové disciplíny pro odvážné děti, lezou ve stromech,
po vzdušných mostech. Potom tady samozřejmě je spousta takových těch disciplín i pro menší děti, jako je střelba na terč, házení do lví tlamy míčkem. Celkově tady máme dneska 30 disciplín, takže dětí, kterých se tady sešlo docela dost, protože je krásné počasí, tak určitě se všichni prostřídají a mají na to čas. Vlastně akce trvá od 2 do 6 hodin. Další akcí bude pro děti 28. června hvězdné zmrzlinové putování s Algidou na Husově náměstí v centru Roudnice nad Labem. Také v souvislosti ožahavého tématu prolomení územních limitů těžby v obcích Horní Řetín a Černice navštívil lídr sociálních demokratů Jiří Paroubek v minulých dnech Litvínovsko a Mostecko. Já jsem se seznámil s pohledem jiřetínských na možnost prolomení územních limitů těžby. Řekl bych, že jsem slyšel 2 názory. Jednak ten, který prezentoval pan starosta a také pan radní Bust, dále ten oponentní názor. Setkal jsem se také při té příležitosti s panem starostou Litvínova Šťovíčkem, takže jsme hovořili o téhleté problematice dosti podrobně a jsem se snažil vysvětlit své stanovisko k této věci. Jiří Paroubek prosazuje v této záležitosti možnost krajského referenda. K tomu, aby mohlo proběhnout, ovšem musí nejprve existovat zákon, který konání referenda na krajské úrovni umožní. První návrh jeho znění ve vládě neprošel. V blízké budoucnosti se ovšem zákonodárci budou zabývat jeho obdobou. Já předpokládám, že bude možné takovýto zákon, řekněme, během roku a půl použít. To je jedna věc a já si myslím, že je to dobré, aby rozhodli o takovéto věci, o budoucím rozvoji celého kraje lidé, kam si přejí, aby se ten kraj posunul. To znamená, zda třeba v té problematice, v těch věcech rozvoje těžby, těžebních možností, anebo třeba jiného průmyslu. Je v každém případě potřeba vědět, že pokud dojde k postupnému omezení těžby, že to bude mít za následky výpadky pracovních míst. Bývalý premiér navštívil také Mosteckou nemocnici, která byla po Žatecké již druhou v pořadí během několika málo dnů, kam Paroubkovy kroky v jeho volebním obvodu směřovaly. Na rozdíl od nemocnice v Žatci se však Mostecká potýká s vážnými nedostatky. Myslím, že oni se tam snaží ty věci změnit a myslím, že se jim to v tom posledním 3/4 roce, 2 letech daří. Jsou tam nicméně ještě z minulosti nějaké závazky po lhůtě splatnosti zhruba za 80 milionů korun, ale když půjdou tím trendem, jak ho nasadili v těch posledních 2 letech, tak by se tohohle zadlužení mohli zbavit. Ale myslím, že je tam určitý problém, ani ne snad ve strojním vybavení, ve vybavení, co se týče zařízení, ale v takovém tom technickém stavu té stavební části. A to si myslím, že do budoucna bude velká zátěž v řádech 10 milionů korun pro tuto nemocnici. Jiří Paroubek také v rámci své návštěvy severu Čech představil veřejnosti knihu 100 dní Mirka Topolánka, která je reakcí sociálních demokratů na publikaci vydanou vládnoucí ODS. Vláda vydala takovou sebeoslavnou brožuru ke 100 dnům vlády Mirka Topolánka, tak jsme to chtěli trošku uvést na pravou míru. Chtěli jsme ukázat na ty hlavní rysy této vlády, což jsou skandály, vulgarita, přehmaty, ale také tmářství. Publikaci je možné pořídit na sekretariátech sociální demokracie, k dispozici bude také na internetu. Jiří Paroubek se dále vyjádřil k eventualitě možných předčasných voleb, které by podle něj mohly v budoucnu proběhnout. Pokud je o předčasné volby, není to na základě 1-2 průzkumů, které jsou teď, řekněme, příznivé pro sociální demokracii, ale tahle vláda prostě ukazuje, že není schopná vládnout dobře a myslíme si, že v nějakém čase, až ukáže, co v ní je, já si myslím, že to nic dobrého nebude, tak by lidé měli možnost zkrátit to volební období, to znamená vyjádřit se v mimořádných volbách někdy v červnu příštího roku.
Vysílání televize Litoměřic a Lovosice stejně jako další zprávy z Ústeckého kraje můžete nyní sledovat také na internetu www.regia.tv.cz. Vaše regionální internetové zpravodajství. Se zajímavou službou nejen pro občany Litoměřic přišla městská policie v Litoměřicích. Jedná se o nabídku pro neslyšící, kteří mají velký problém s voláním na tísňové linky. Důležitý pro nás je i pro tuto službu, aby my jsme o těchto lidech věděli, aby vlastně by to bylo rychlejší, takový akceschopný, nebo jak to nazvat, že by jsme potřebovali o těchto lidech vědět vlastně jejich jméno, bydliště. Jo, a to telefonní číslo, který vlastně používají, jo, aby jsme mohli zpětně ho uvědomit, že jsme tento vlastně tuto žádost o pomoc nebo o cokoliv vlastně by přijali a konáme patřičná opatření. Službu mohou využívat také občané z jiných měst a obcí. Stačí se přihlásit přes formulář umístěný na stránkách městské policie. Informace o této službě zatím nebyly nějak veřejně zprostředkovány. Oni proto musí udělat to, vlastně by, že na našich internetových stránkách si v záložce novinky vlastně přečtou, o co se jedná a odešlou vlastně by k nám registrační formulář, zase přes internet. Služba je samozřejmě zdarma a dotyčný platí pouze za odeslání SMS podle tarifu svého operátora. Plánuje také lepší bezbariérový přístup na městskou policii. V nejbližší době by se tak měly na budově městské policie objevit směrové tabule, které vozíčkáře navedou ke služebnímu vchodu. Tam také přibude další videotelefon, který bude ve výši očí sedícího člověka. Informace o této službě pro neslyšící najdete na stránkách litoměřické policie v sekci novinky. Informace z Litoměřic naleznete také na www.litomerice.cz. Dne 15. května 2007 zemřel v litoměřickém hospici svatého Štěpána monsignor a doktor teologie Václav Červinka, čestný papežský prelát. Loučíme se dnes právě tady v katedrále s panem kanovníkem monsignorem, také doktorem teologie, to o něm téměř nikdo nevěděl, on to skrýval, ale brzy po studiích si udělal také doktorát. Tak jsme se dnes s ním rozloučili v katedrále, za chvíli ještě budeme ho ukládat na hřbitově. Narodil se v Českém Dubu 16. ledna 1922. Pro bohoslovecké studia se rozhodl po příkladu svých bratří Karla a Jaroslava. 1. července 1948 přechází z bohoslovci do Litoměřic. V roce 1970 je mu udělen titul osobního děkana a dva roky na to je ustanoven hileánským kanovníkem litoměřické svatoštěpánské kapituly. Za pečlivou a záslužnou práci byl papežem Janem Pavlem II. Jmenován čestným papežským prelátem. Centrum Litoměřic krášlí od pátečního odpoledne nová kašna. Stojí na kostelním náměstí za kostelem Všech svatých a na rozdíl od tří historických kašen nedaleko odtud má moderní vzhled. No nejvíc na ní oceňuju to, že respektuje historické jádro města, přičemž se netváří jako historizujícím způsobem. Je to dílo současné, odpovídající Prahu 21. století a domnívám se, že pro mnoha jiná města tento tvaroslovný přístup tohoto uměleckého díla by mohl být příkladem. Vznikla podle architektonického návrhu Jiřího Jarkovského. O uměleckou podobu se postaral sochař Libor Pisklák. Město za ní zaplatilo přes 700 000 korun. Je to architektura, která vychází z těch památek, které jsou tady bezprostředně kolem, z kostela Všech svatých. A ty plastiky jsou takovou volnou interpretací středověkých soch, které právě byly součástí té architektury, takže jsem se inspiroval naší gotikou, samozřejmě i románským uměním francouzským, to 11. a 12. století. A to měřítko samozřejmě a materiál jsme přizpůsobovali té dané situaci přímo k tomu místu. Je tady Čedičová historická zádlažba, které se přizpůsobila i ta architektura svou barevností a strukturou a nakonec i ty bronzové plastiky jsou upraveny patinací tak, aby to spolu nějakým způsobem korespondovalo. Kašně, na kterou se přišli podívat i známé osobnosti, místopředseda vlády a ministr Alexandr Vondra a litoměřický rodák, herec a zpěvák Jiří Macháček požehnal na závěr biskup Pavel Posád.
Tak já jsem se přijel právě na Kaštu podívat, abych věděl, jak to tady na tom místě, kam jsem kdysi chodíval s babičkou kupovat zeleninu, cibuli a kde se prodávaly i kuřátka, ještě to si pamatuju, jak to tady teďka vlastně v tuhle chvíli je. A myslím, že ta Kašta jako důstojně vlastně zastupuje to místo na tom tržišti, místo té zeleniny a těch kuřátek, že to vlastně svým způsobem zvelebila. Jako no. Soutěž s televizí Litoměřic a Lovosic a zpravodajským serverem Litoměřicko24 každý měsíc o MP3 flash přehrávač. Stačí odpovědět na jednoduchou otázku a přístroj může být váš. Květnová otázka zní: znáte tištěný zpravodaj měsíc v regionu, který putuje každý měsíc zdarma do všech schránek na Litoměřicku? Odpovědi zasílejte pomocí SMS zprávy ve tvaru Soutěž TV, ano či ne, na číslo 608-225-443 nebo mailem na adresu jan.dostal@litomerisko24.cz. Uzávěrka soutěže je vždy koncem měsíce. Vylosovaného výherce oznámíme v prvním týdnu dalšího měsíce. Vážení diváci, dnešní vysílání televize Litoměřic a Lovosic je speciální. V pořadu uvidíte 5 soutěžních klipů vytvořených žáky litoměřických základních škol v rámci mezinárodní kampaně Den bez tabáku. Vyberte si z klipů svého favorita a pošlete mu svůj hlas pomocí SMS zprávy. Postup hlasování spolu s číslem naleznete v titulcích během pořadu. Vítězná škola získá ceny od Litoměřického městského úřadu a naší televize. Nevěděl jsem vůbec o tom, že slyšel. Bez by a bez problém. Už si jí budu kouřit. Už asi nikdy nepobím cigaretu u ruce. Ale poslední cigaret. Nekouří, sportuj. Takhle vypadají líce. Moje plíce vypadá takhle. S kouření budu přestaň. Já nekouřím, ale třeba jsem si na toho auta. Kdy kouřil, měl taky takový. Já kouřím a něčím si tím drž. Koření ničí drahý. A hlavně zabíjí. Přijde ničí plíce. Ty si umou krásu. A to včera kouřej. Fuj, dávaj, se nebavíme! Dále. Hledám nové zaměstnání do své firmy. Měl by být kovitý, spravedlivý, poctivý a hlavně měl kouřit. Co je to kouření? To jsem nikdy neslyšela. To byl vynález. Čeho? Může jim posílit. Byl jsem v cvitu, o ničem takové neslyšel. Je to krásná závislost, ale ničím zdraví. Už to taky. Jsem sportovec, kouři nikdy. Slyšel jsem od pravavy. Ale s tím zlozvykem jsme už dávno přestali. Thank you.
Ano, tak kuste naše cigarety, tuberky. A dokážou vaše cigarety tohle? No vidíte, není krásný a přitažlivý. Nestačí, a co tohle? No vidíte, tohle umí jenom naše cigarety, tuberky. Vyzkoušeli naše nové cigarety, tuberky? Ne, a ani nechceme. Jdete s tím vláda. Ale podívejte, kolik radostí přináší. Děkujeme za takovou radost. To tak, máme raději čerstvý vzduch. Nemáme chuť být rakovinu. Ani infarkt a jiné nemoci. U nás doma taky nikdo nekouří. A vůbec, jděte s tím smradem pryč. Kouření škodí zdraví. Kouření poškozuje plíce. Kouření způsobuje rakovinu. Kouření škodí i lidem okolo. A vůbec, kouření už stejně dávno není in. Vyplatí se říct kouřením.
Jedním z nejožehavějších témat české politiky v poslední době je prostoj v čerpání financí z Evropské unie. Bývalý premiér a lídr sociálních demokratů Jiří Paroubek klade toto velké zdržení za vinu současné vládě. Vláda neakceptovala včas připomínky Bruselu z října minulého roku k Národnímu strategickému referenčnímu rámci, což je takový dokument, který předkládáme do Bruselu a na základě kterého se vůbec vyjednává, že ty peníze má smysl, které dostáváme od Bruselu, že má smysl u nás čerpat. To je jakýsi souhlas Bruselu s čerpáním peněz v určitých oblastech. Takže česká vláda od té doby vlastně vyjednává, nevyjednává. V tuhle chvíli ještě nic nemá hotovo, nic nemá v rukou, takže nejdříve ty věci může dojednat tak někdy na konci června tohoto roku nebo až v září tohoto roku, anebo může také dojít a pak teprve dojde k tomu, že bude jednáno o jednotlivých programech. Po vyřízení dalších náležitostí a schvalování jednotlivých projektů by se tak mohly podle Paroubka evropské peníze k žadatelům dostat až v první polovině příštího roku. To bude pak těžké to zúřadovat, protože pak už v tom příštím roce se budou také čerpat peníze pro ten příští rok, tak to už bude dalších, řekněme, 100 miliard korun, které se mohou čerpat a pokud nedokázala tato vláda zorganizovat čerpání menší částky v tomto roce, tak jak čerpat tu větší částku úspěšně v tom příštím roce, takže pokud to ale nebudeme čerpat, tak z těch našich peněz se bude vesele stavět někde ve Španělsku nebo v Řecku. Předseda sociálních demokratů očekává v této souvislosti velké problémy vlády způsobené personálními čistkami ministerských úředníků, kteří se evropskými dotacemi zabývali. Řekl to na tiskové konferenci ve své ústecké poslanecké kanceláři. Právě Ústecký kraj si vůči jiným v čerpání evropských peněz nestojí zrovna nejlépe. My si myslíme, že je to dáno tím, že absolutně selhává krajská samospráva. Nikdo se tímto problémem nezabývá, nikdo nechce vlastně malým obcím pomoct. V Karlovarském kraji v podstatě krajská samospráva, tedy kraj, zřídila jakýsi poradní tým, poradní komisi, která starostům z malých obcí a měst, které tyto peníze potřebují nejvíc, třeba na komunikace nebo na jiné stavby, nebo na úpravu krajiny v okolí, pomáhá jim s administrací, s legislativou a de facto potom tyto žádosti, tyto malé obce, tyto projekty mají úspěch. Podobný postup chtějí sociální demokraté prosadit také v Ústeckém kraji. Chceme přijmout usnesení vůči krajským zastupitelům, aby připravili pro vedení kraje materiál, z kterého by měla vzniknout jakási takováto komise, poradní tým, aby u nás v Ústeckém kraji prostě obce dostávaly tyto peníze a peníze sem plynuly na revitalizaci krajiny, tak jak přislíbila v minulosti několikrát sociálně demokratická vláda. Předseda ČSSD Jiří Paroubek ještě novinářům osvětlil postoj sociální demokracie k úmyslu převést některé nemocnice v Ústeckém kraji, které v posledních dnech navštěvuje, pod jednu akciovou společnost. My to nevidíme jako pozitivní krok, my si myslíme, že to není krok správným směrem a my bychom dávali přednost neziskovému charakteru těchto nemocnic a myslím si, že i velká část těch lidí, kteří tam chodí. Vysílání televize Litoměřic a Lovosic stejně jako další zprávy z Ústeckého kraje můžete nyní sledovat také na internetu www.regiatv.cz. Vaše regionální internetové zpravodajství. Proběhl třetí kurz čtvrtého ročníku Akademie třetího věku se zaměřením na české výtvarné umění. V učebních osnovách jsou jak dlouhodobé expozice, tak i krátkodobé výstavy. Snažila jsem se přiblížit výstavu Ivana Ouhela, který se z velké části věnuje krajině, ale protože se jedná o abstraktní malbu, moderní a přece jenom starší generace, někdy k tomu má určitý odstup, tak jsem to udělala jako procházku stálou expozicí, kde jsme začali v podstatě v renesanci, přišli jsme přes krajiny barokní 19. století, které jsou pro ně velice srozumitelné, ale pak to byla taková léčba šokem, protože jsme se dostali až skutečně k té současné výstavě, ale vlastně po kratším ohledu
hledání vysvětlení jsme teďka začali pracovat i s matem. Dojde i na kreslení, na což jsem teda zvědavá, a myslím si, že jako se s tím uměním jsou schopní smířit, pochopit ho, poznat tam, že ty tvary, které jsou pro ně na první pohled značně složité, takže skutečně o té krajině něco vypovídají. V roce 2002 byla poskytnuta nabídka klubu seniorů, která se od jiných liší hlavně v míře aktivity. Ale to je jakoby ucelený cyklus, kde vždycky to jsou 3 až 4 návštěvy galerie. Jednak musí oni sem, ne já za nimi, protože vycházíme skutečně z toho kontaktu s těmi originály, a jednak vždycky součástí té jednotlivé akce je i nějaká aktivní činnost. Ať to jsou úkoly, vyplňují testy, kreslí, teďka vidíme tady takovou hmatovou část, takže vyžaduje to určitou aktivní přístup, který jinak oni podle mě až tolik v těch přednáškových činnostech, které oni tam mají, nepreferují. Na závěr dostanou návštěvníci certifikát, který má být poděkováním za jejich účast a plánování osnov do budoucna. Následující ročníky většinou navštěvují stejní lidé jako ty předchozí. Většinou se vracejí, jsou to stálí účastníci, pro nás to pochopitelně klade nároky na to, abychom připravovali stále nové, nevraceli se vlastně k tématům, které už jsme měli. Navíc je to trošku problematické v tom, že galerie rozhodně není bezbariérová, takže pro nás to znamená přenášení židlí, ale jsme velice rádi, že skutečně lidé, kteří jsou různého vzdělání, různého věku, různých profesí, se sem vlastně vrací, protože to výtvarné umění pro řadu lidí je taková okrajovější záležitost. A oni přesto dokážou s námi pracovat, skutečně aktivně se do toho zapojit, a je vidět, že jim to dělá radost. Aktuální informace z regionu 24 hodin denně. www.litoměřisko24.cz. Vážení diváci, od 1. června začíná televize Litoměřic a Lovosic vysílat na stanici Karneval pod názvem Televize Litoměřicka, a to v půlhodinové vysílací smyčce. Nová grafika, více zpráv, nové pořady. Od 1. června na stanici Karneval TV.